Vlastně potenciální energie se přebíjí na kinetickou, ale zatímco hmotná podstata těchto knih se zastaví o lepku, její duchovní obsah bude se trvat dál a zastaví se mozku. A je už na vašem odhadu počáteční výšky, aby to obsazení proběhlo co nejlépe, třeba pohledem na zaměření příslušné odborné literatury. Takže takhle to klesne. Ano, skutečně kolegu to pomohlo, ale analýza je těžká, ale kolega se klesne a pokráčí dál směrem tamhle k pultu, kde od jiného kolegy se vezme gratulaci a diplom. Slibuji se svými druhy, že budu žít, učit se a pracovat tak, abych si naplnil svůj matematický model, že budu integrovat, derivovat, sčítat a násobit, vždy na straně míru a pokroku na celé naší planetě, při integrování budu používat integrační konstantu, na praktika budu nosit přesudky a budu poctivě počítat směrodatné odchylky. Programy budu používat zásadně kradené, popřípadě svobodné, a forbecy nebudu víc než 24 hodin denně. Děti ve škole budu mlátit, ale ne do hlavy. Každý týden poctivě vytřu balkon a nebudu do sousedního patra jezdit výtahem. Tak přísahám. Albere, to nemůžeš hejbat. Počítáme, serpička už nemůže být 12 plus 1. Máme. 15 plus 1. 4 minus 1 a to věcko můžu vypočítat a já. Trojka už bola, 21 vedeme. Takže trojka bola, takže nic sa nenarobí. Takže veľký potlesk pre Ondra, veľký potlesk pre Ondru. A Ondra získa má aspoň sedom uteky. Takže môžeme pokračovať. 23 děleno na 5. Máme. Čerkáčka si půlka pro 1. Máme, chalani. 36 plus 1. No. Na druhou minus 2. Na druhou minus 2 môže byť. No minus 7, já pod nevím. 93 není prvočíslo, takže tvoje jméno ještě. Obrovský potek pre Úzku. A to na ten útěký. Takže... Ok,
5-krát závodka, 5-krát 5 minút. 2-krát závodka, 5-krát 5 minút 1. Takže bohužiaľ proti toto není, takže ešte raz menom obrovský potlesk pre Radeka. A už tu máme dvoch finalistov, tak ich podporíme potlesk pre nich. To sú 5-krát 8 minút 1. Môže byť? 5-krát 8 minút. 49 nemôže, takže potlesk pre Martina! A náš víťaz sa stáva Marek! Obrovský potlesk pre Mareka, ktorý získa stupenku na nejakú ďalšiu party, ktorá bude v očku, nejaký šátek, nejaký gejzer. Prosím políbiť, to není tvoj kabík. A bude počítať. A výhovky, ak máte nejakého favorita, môžete sa dať dopredu a štát. Takže prvá holka. A ešte som nespomenul na akúkoľvek otvorenú časť tela. Akúkoľvek časť tela. Môže to byť aj ruka. Máme 3 holky. 4, 5, 6, 7, 4, 5. A holky špatné. 6, 7, máme 7. A to je klub. Klubci sa nepočítajú. Takže máme 3, 4, 5 a 6, 1, toto je 2, toto je silný výraz, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15, toto je náš líder, 15, 3 holky, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Čo pridáme? No, takže. Super. Super. Ľava. Áno, pravá ruka, takže tu vypadala obrovský potlesk predu a my pojeli na scénu, takže my pokračujeme holky. No, super. Dáme pravú nohu, čiže prekočíme pravú, vymeníme. Ktorá? Meno? Verča, obrovský potlesk pre Verčiu a dostane nejakú scénu. A máme tu prava, čiže vy dáte, no, ľava, super. No, super, ale ty stojíš, mala by si sedieť ako oni, takže... Za originalitu dostane scénu, obrovský potlesk. A máme tu dve finalistky, takže ideme na to. Obrovský potlesk pre Dominiku. Máme tu víťazku Anka, veľký potlesk pre Anku, ktorá získala v niektorej na krásne scény. Má nejakú hudbu v pozadí a ideme na to. Oltáři všech zemí, běžte si prdel! Zbyli na mě
3, 2, 1, štart!